Linka 119. Směr letiště. Příští zastávka Divoká Šárka. Divoká Šárka. Příští zastávka Nová Šárka. Příští zastávka je Na Znamení. Nová Šárka. Příští zastávka Dědina. Příští zastávka je Na Znamení. Dědina. Příští zastávka K letišti. Příští zastávka je Na Znamení. K letišti. Příští zastávka Terminál 3. Next stop, Terminal 3. Terminál 3 je určený pouze pro odbavování soukromých letů. Terminal 3 is only intended for the dispatching of private flights. Příští zastávka je Na Znamení. Terminál 3. Terminal 3. Příští zastávka U hangáru. Příští zastávka je Na Znamení. U hangáru. Příští zastávka Terminál 1. Next stop, Terminal 1. Vážení cestující, z terminálu 1 jsou odbavovány lety do zemí mimo schengenský prostor. Z terminálu 2 jsou odbavovány lety do zemí schengenského prostoru. Dear passengers, flights to countries outside the Schengen area are dispatched from Terminal 1. Flights to Schengen countries are dispatched from Terminal 2. Terminál 1. Vítejte na letišti Václava Havla. Odlety do zemí mimo schengenský prostor. Welcome to Václav Havel Airport Prague, Terminal 1. The departures from here are to the non-Schengen countries. Příští zastávka Terminál 2. Next stop, Terminal 2. Terminál 2. Odlety do zemí schengenského prostoru. Terminal 2. The departures from here are to the Schengen countries. Příští zastávka letiště. Letiště. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus. Pozor, manipulační přejezd. Terminál 1. Příští zastávka Terminál 1. Autobus není určen pro přepravu cestujících. Linka 119. Směr nádraží Veleslavín. Příští zastávka Terminál 2. Terminál 2. Příští zastávka Schengenská. Příští zastávka je Na Znamení. Schengenská. Příští zastávka U hangáru. Příští zastávka je Na Znamení. U hangáru. Příští zastávka Terminál 3. Příští zastávka je Na Znamení. Terminál 3. Příští zastávka K letišti. Příští zastávka je Na Znamení. K letišti. Příští zastávka Dědina. Příští zastávka je Na Znamení. Dědina. Příští zastávka Nová Šárka. Příští zastávka je Na Znamení. Nová Šárka. Příští zastávka Divoká Šárka. Divoká Šárka. Příští zastávka nádraží Veleslavín. Next stop, Nádraží Veleslavín. Nádraží Veleslavín. Přestup na metro A. Na linky S a další vlakové spoje. transfer to Metro A-Line. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Terminus, please exit the bus.